Tak, zdarec u 9. let's play Assassin's Creed 3. Oh, konečně mě vykopli z vesnice. Žužo. Jsem z toho úplně nadšen, protože můžu být velký kluk a můžu si sám jít za svojí cestou. Usedlost je náš cíl teďko. To jako nezní moc slibně, ale doufám, že nakonec to bude... Slibné? Jo? Ne? No, snad jo. Snad dostanu svoje vytoužená přání. A na jakým? Na jedničce luk, bezva. Na 4 soupěstí a tomahawk bude na 3, jasný. Alrighty then. Jo, ty části běhací, to je čistá harmonie, to je jenom si hezky takhle potichoučku běžet lesními, co to do prdele je? To takhle ten je jen tak visí ta hlína, wow. Ty jo, to bych někdy chtěl vidět. Tak, kde je ta usedlost? Oh, jestli tamhle to není vyhlídkový bod, tak mě poser. No jasně, že je. Tak tam jdu. No, v pohodě, že jo, skákej si přes to. To se tutové neurve. Ty sádelňouši. No, o tomhle mluvím. Ještě jednou a letíš dolů, Achmede. Co je tady za problém? Nic, je dobře. Co to? Ne! Connore, what the f? Nechtěl jsi to třeba nejdřív jakože synchronizovat ty... Ty vole, tak teď jsi mě potrolil. Teď jsi mě úplně nádherně potrolil, ty línej sráči. Kdo ti vůbec dal povolení? Hnedka slítnu. Teď tady, ještě že tady to vypadá na dobrou cestu, kudy se hned dostanu nahoru. Asi plánovali s tím, že by se to nemuselo... No, asi plánovali, nebo počítali s tím, že to teď sedu po držce? Ty vole, on si v pohodě vyslajduje hezky skálu, že? To se mi líbí. To je takovej docela, to v málo kterých hře takhle jde, většinou se o tu skálu prostě rozdrbete. Dopadnete až dolů, jakože po ní jedete jak po jednom velkým namydleným pudinku. No, nevím, jestli zrovna pudink je to správný slovo, nicméně. Nějak, tak bych to já viděl. Tak, do prdele, kam půjdu? Jste jako slepá? Ne, není. Ty už jsi... Tu už bych jim dal fakt 3 šípy do kolena. No, tak tu máme pírko, to je úžasný, proto jsem si sem vůbec sem nelez. Nicméně jsem přesto velmi fakt nadšený, že mám něco, co jsem se nevydal hledat. Jak vysoko to ještě může být? To neříkej mi, že tam nejde vylíst. Musí tam jít vylíst. Ach jo. Už mi tohle dělají, ale přece. Tady už to musí jít. Tady už musím až úplně nahoru. Co máš za problém? No jo, furt. Hej, jámen. Tak. Takhle nějak asi je tichý zabití s tomahavkem. Takový docela... Musí být celkem ostrej na to, že vypadá fakt tadyhle ta verze ještě dost tupě. To vypadá... Netoroufám si to komentovat, ale... No, to vypadá jak... Kdyby si vzal kus dřeva místo čepele, nebo... nějaký šutr. Čedič, či co. Ale... Ona si ví, co dělá, tak ho necháme. Tak, a teďko synchronizačka, kámo. Pojď. Co to děláš? Jak se v tomhle díle doháje synchronizuje? Počkej, stojím vůbec na správném místě? Kde to tady? Já si vůbec nedokážu vzpomenout, jak se to dělalo. Je tohle to rozhledná.
Co to sakra na mě zkoušej? Já vůbec nevím. Tyhle, já se radši nejdřív podívám do nastavení. Ovládání, ano. No to určitě, tohle to je přesně to, co jsem potřeboval. Tak, skoči. Ty vole, to jsou věci. Orlý pohled, vycentrá mapu. Ty vole, to není nic z toho. To není nic z toho, co bych potřeboval. Čím jsme to sakra interakce? Ne, to není ono. Já fakt nevím. Já se na to nedokážu vzpomenout. No jasný, tohle nebude ono. Tak co to sakra? Connor nám to asi sám od sebe jakože nepoví. To je na hovno. Proč to museli dělat jinak, než to bylo dřív? Dřív to fungovalo. Dřív to fungovalo hezky a nemusel jsem to hledat nebo si to pamatovat. Ještě jednou to projedu. Ty vole. Tady jsem byl. To je hovadina. Rozhraní. Jo, to je hezký, to je mi úplně k ničemu. Loď, to určitě. A taky nepotřebujeme. Takže to znamená, že na to kašlu. Kde je ta usedlost vůbec? Proč jsem si přenastavil? No. Nebudu nic dělat. Jenom zase poběžím. Jelikož a protože... Jsem teďko ztratil drahocenný čas na takovou píčovinu. No, tak dobře, no. Aspoň víme, že vyhlídky jsou zrádné svině. Které se vůbec nejeví tak, jak by měly. Tohle je jasná vyhlídka. Ale zdá se, že buď není, anebo je prostě na klávesnici ještě nějaký tlačítko. A jakože teda ta trojka se ovládá celkem málo tlačítkama. To je divný, že jsem na něj nenarazil, pokud to tedy opravdu byla vyhlídka, ale... Já nevím, můžete mě potom zmasturbovat, no, to ne, můžete mě... napadnout v komentářích, to je to správný slovo, můžete mě napadnout v komentářích, že jsem idiot a řekněte mi, jestli to byla vyhlídka, nebo... Proč teď kurva Connor chodí pomalu, to mi můžete taky říct. Co to? Já chci jenom běžet, nemusíte mě zpomalovat u každý cutscény. Ježišmarja. Další lokace. Tohle je fakt úžasný. Oni tu hru zjednodušili celou, odhledně ostatních částí, ale udělali kurevsky velký mapy, nebo teda aspoň dost velký nachození. Takhle. A... Tady to taky nebude synchronizační bod, samozřejmě. Takže hop. To je jenom kvůli tomu, abyste se cítili dobře, že umíte skákat. Fakt to pomáhá úplně teďko tady. Může se z toho rozplynout, že už jsem opět skočil. Jako jo, je to furt cool, už od prvního dílu, ale... Není to tolik cool. Už to prostě... Už se to omrzí po nějaký době. Do prdele. Víte, co se vůbec neomrzí tohle to běhání? To je totiž tak na hovno, že? Iroquois ain't a tribe. Is so. Is not. The Iroquois is a confederation. Dementi, to můžeme přeskočit. Tak ale sakra, jak daleko ještě půjdu, tohle to mě absolutně nebaví. Tohle to je... extrémní nuda. Proč tohle to dělají? Teď to není vůbec nutný. Jestli se tím snaží
jakože, jak bych to řekl, uměle prodloužit herní dobu, tak gratuluju Ubisofte, stojí to za hovno. To je, dokud ne, a i ten kůň se celkem fláká na to, že ho sprintuje. No, doufám, že nalezeme vevnitř něco opravdu zajímavého než další chování. Sekvence 5, neomalený člověk. Jsem dementní Connor a nevím, jak se používají dveře. Jo, on to ví. No a stejně tam vlezeš v oknem, ty mamrde. No, a je to tutovka, už jde na to. Vlez tam oknem. What? Co? I was told you could train me. No. Takže v oknem. Go away. I'm not leaving. Gratuluju, Negře. Právě jsem kvůli tobě zmoknul. Nejsem... Fakt ne, nejsem rasista. Ale... Co? Já tam chci prostě vlíst a... znásilnit tam všechny nebo tak něco. Prohlídneme to tady. Jo, takže... Strom je v podstatě stejný jako barák. Protože jak vidíte, tak Connorovi to jde úžasně líst po... barácích a to lezl do téhle doby jenom po stromech. Po takových ne. Po takových těch, který jsou chytře nastrukturovaný, aby byly kolní věce. O, no jo, tak se nasereme někomu dostají, to nikomu nebude vadit, tady už je stejně nasráno dost. To se úplně perfektně rozbalilo i ten koneček. Z čeho to do hajzlu vyrábej? Bych to patentoval a nechal to prodávat IKEA. V IKEA bych to nechal prodávat, to bych si proto hned skočil. Třeba na takovou ožrávačku v hospodě, Vůbec by to nebylo špatný. Ty spacáky jsou sice možná lehký, ale rozhodně nedržej takhle dobře tvar. Den poté. Wow! Jaký další naprosto nečekaný informace mi povědějí příště? Odkud tahá vůbec tu kudlu? Někde ji musí mít. Kde ji máš? Aha. Pod sukní. Jasně. Tam bych to taky dal. Tak. Klepy, klepy, ne? Znova? Tak klepej. No již. Ne, do toho... No proto. Už jsem si myslel, že klepeš. Do toho kamennýho, ty plpe. There must be another way in. Oh, Connor začal logicky. Trvalo mu to sice celý den, kdy chrápal, ale začal logicky uvažovat, že je tu i zadní vchod. Myslím, že tenhle chlápek má prostě potenciál pro to stát se něčím. Please, all I ask is a moment of your time. I apologize if I've been unclear or otherwise confused you with my words. It was never my intention to mislead, so let me try to clarify. Get the hell off my land. Coming up! Aha, tak tohle je náplň dnešního let's play. Budu se snažit přisrat, nadspat, vlíst, násilně se dostat k nějakému Negrovi. To je úžasný. Afraid? You think I'm afraid of anything? Least of all a self-important little scab like you? Oh, you might dream of being a hero, of riding to rescues, of saving the world. But stay this course, and the only thing you're gonna be is dead. The world's moved on, boy. Best you do too. I will not leave, do you hear me?
I'm never leaving. Just wait, old man. Už zase. Tuhle sumu si musel vymyslet někdo, kdo fakt měl špatný den v práci. Prostě si řekl, do prdele. Prostě si v Ubisoftu řekli. Connor bude malý děcko. Bude to takový nevychovaný mamrt na rozdíl od nějakého zkušeného Edzia a takhle. Nebo Altaira. Který byl sice taky mladý, ale rozhodně to nebyl takový demon. That's what you said last time, and I wound up with a dead horse and a dark eye. Who are you? No one you need concern yourself with, little britches. Best cut for something bad happens. No. Can't say we didn't warn ya. To oni se chtějí mlátit pěstma, když mají bouchačky. Tak, teďka hezky ujebeme. Oi, brothers! Tancuje celkem slušně na to, že už jsou asi pět mrtvejch hoši. Šest. Sedmej. Teda ale Connor, teď si u mě spravil reputaci. Why are you here? What do you want? Best ask the boss man. Do prdele. To je korba. You working for the old man then? That it? Maybe this will get you talking. Nebo taky ne. Thank you. Clean this up. Then I suppose we should talk. No, že mu to trvalo. Tak. Wow. Achillem? On se jmenuje Achilleus? No. Ty vole, už chápu, proč je to takovej makor, protože jeho rodiče, když mu dávali tohle jméno, museli být taky pěkně na drogách. Tady ta celá hra bude jeden velký kokainový dýchánek. No, o tomhle mluvím. Podívejte se na ně. Sorry. Not your fault. This whole place is ready to come down. Goddamn miracle it hasn't already. Anyway, who are you? My name is Rado Hangado. Right. Well, I'm not even going to try and pronounce that. Now, tell me why you're here. I was told to seek this symbol. Do you even know what that symbol represents? Or what it is you're asking for? No. And yet, here you are. The spirit said that... These spirits of yours have been harassing the assassins for centuries. Ever since Ezio uncorked the bottle. But you don't even know what an assassin is, do you? Well, best settled in then. I've got a story to tell, and it's gonna take a while to get it all out. Ale na. Já nechci historii dějepisu. Ah, do píči. To si děláte s... A já určitě budu ještě k tomu hrát. No, skvělý. And so... This is why the assassins wow! Oni v Ubisoftu něco nenatáhli, ale přeskočili to. Because if they succeed, your spirit's visions will become reality. Then I will stop them. Oh, I have no doubt you'll try. Come on, I've something to show you. Careful. Wasn't a joke when I said this place was coming apart. Why don't you repair it? What's the point? Besides, I don't have materials for the job. Co je to tady to? Asi to není vhodný zrovna pro tuhle chvíli. So buy them.
Look at me. You think I can just march into some store purse full of pounds and go shopping? Yes. Why not? I'm so naive. This way. Oh, to se už mě ani nepřekvapuje. Ale tohle mě rozhodně těší. Jeden z nejupnutějších oblečků. You can just come in here, throw those on, and call yourself an assassin. I did not. I would never presume... That's all right. I know they've a certain allure. To kurva, jo. Násiletý po nich úplně šílej. Very well. I'll train you. Bejt asasin je totiž teďko cool, proto je celá tahle značka fakt mainstream. Thank you. Name's Achilles. Come on, then. We've work to do. You are a speck of dust, a nothing. You and all your kind. Living in the dirt like animals, oblivious to the true ways of the world. What do the Templars want? What they've always wanted. Control. They see an opportunity in the colonies. A chance for new beginnings, unfettered by the chaos of the past. This is why they backed the British. Here they have a chance to illustrate the merits of their beliefs, a people in service to the principles of order and structure. I have seen what is to come if they succeed. They have to die, don't they? All of them. Even my father. Especially your father. He's the one holding the whole thing together. To zní jako extra těžký úkol zabít svého vlastního fotra z několika důvodů. Který vás snad logickou dedukcí napadnou. A jestli ne, tak vám je stejně neřeknu. In running, in climbing, in fighting, in falling. And for every lesson that concerned the body, there were two that concerned the mind. Language, philosophy, logic, the arts. Achilles taught most often of the assassins and Templars. Their structures, origins, and purpose. Centuries of history condensed into a few short days. I told him of the men who had burned my village, of Charles Lee, and my promise to him. Achilles explained that Lee and his followers were Templars, and that they were led by none other than my own father. If I was to serve the order, these men would become my targets. So I worked harder, learned faster. But for all my progress, it was clear that I still had much to learn. 6 měsíců trénování, to není příliš. To you as well. You taking a trip? I've decided to do something about the house, and you're going to help me. Get it? Já chtěl být vepředu, proč musím být vevnitř v kočáre, proč nemůžu být třeba na střeše, nebo prostě někde, kde to bude cool, kde budu moct mít, no, příležitost skočit po komkoliv, kdo by chtěl skočit po nás. Takovýhle běžný jistoty při cestování dopravním prostředkem, ho? Kdo by to nechtěl, že? Lamácký! Boston. Opět. Don't stare.
Sorry. Come on. Já budu stejně zírat. Podívej se na sebe, ty se ani neotočíš na mě a já budu tady šumět, na co budu chtít. I thought the same as you upon a time. These days I much prefer the quiet of the countryside. But there is so much life here. Thank you. Já nejsem doručovač. Co pak? Zima? No. Měl jsi 6 měsíců na to, aby si obměnil šatník, kámo. Za tohle to si mě můžeš zlobit na mě. A tady konečně máme nějaký ten synchronizační bod. A konečně pravej. Kolik máme hodin? Počkat. A do hajzlu, ty docela sprintujou. To bych si taky pospíšil. Nemám čas se přibližovat k síli. Musím udělat synchronizaci. Tak. Přesně jako potřík. Jste docela psycho, ale. Seno. Kam ho dávaj? A já nemůžu skočit na tu druhou stranu. Já musím tady na tu, jinak ten troll uteče a napíše mi to fail mise. To už známe. Tadam! Kdybych takhle řádil v Londýně, tak je to úplný Sherlock Holmes. Aha. Ještě bych si u toho začal prospevovat hlavní znělku. Už by to bylo v hajzlu. You're to buy the items on this list. Tell them where the carriage is, and they'll see that it's loaded. Understood? Yes. Good. You're also going to need a new name. Your skin is fair enough that you might pass for one with Spanish or Italian blood. Better to be thought a Spaniard than a native. And both are better still than I. That is not true. What's true and what is aren't always the same. What would you call me then? Connor. Yes, that will be your name. All right then, off you go. Tak, malý kluk jde nakupovat. Ty kráso. Úplně se celý třesu, jako kdybych já šel poprvé nakupovat. Ty vole. Co když mi taťka Achilles nedal dost drobráčku a prodavač bude chtít víc panížku a já to nebudu mít a budu muset běžet zpátky a vymlouvat se a tohle to bude tak dramatický. Ale tohle se mu očividně problém nedělá. Dobrý Connore, skvělý, myslím, že máš základ. A rozhodně lepší mužku než tvůj fotr. Z toho doufám, že budu moc příležitost ho zabít. Za prvý, je to templář. Za druhý, troloval mě, když jsem za něj hrál. Co máte za problém, hoši? Co si jenom hrá? Trošku si procvičit tady pár úderů s tomahawkem, to vás nezabije. Počkat. Tak dobře, no možná vás to trošku zabije. Uhroznu? Ty vole, nejkrutší název, jaký jsem kdy viděl. Ha, almanach? Kde? Pojď sem, ty línej bastarde. Teda spíš ty extrémně rychlej bastarde. Chyť to, Connore. Jump! Ano, výborně. Co je za problém tady? Sakra. Wow. Nevím. Jo, dobrý, už vím. You lost? Náhodou já bych řekl, že jsem trefil naprosto přesně. I need the items on this list. Will you be paying with coin or trade? Some of these things I have, some I don't. Lumber's hard to come by since my supplier up and vanished. I have the tools and pitch, though.
Nails, too. So, where do you want this delivered? Our wagon is near the state house. Tohle bylo úžasný! Tenhle kluk ví, jak nakupovat. Teď, aby ho Achilles naučil matematiku, obchodování, prostě všechno. Ode dneška budeš pracovat ve Walmartu nebo v Kauflandu, O'Connore. Ne, vlastně to ne. Ty musíš být vlastní podnik. V Kauflandu by to nešlo. Prostě ty vole. Oh, tenhle... Pane bože, on přijde, nikdy v životě nenakupoval a úplně vydrbe s tím prodavačem. Tohle to... On, Connor, kdyby byl ten prodavač, tak to bude totální pecka, hoši. Já už bych úplně viděl ty jeho příjmy, jak by mu to prostě rostlo. A za pár let, no co za pár let, za pár měsíců, už by si válel šunky. Někde v nějaký bohatý rezidenci, mimo Ameriku, v nějakých protekčních kolonických státech. Jako myslím ty státy, které kontrolují ty kolonie samozřejmě. A tam by upíjel jakýsi sirup, který by byl potem černých obyvatel Ameriky. Taky indiánských samozřejmě. No, zkrátka úplně idylka jak svině. Connore, myslím, že teď jsi celkem ještě, teď jsi docela spravil repku. Jo? Uměl. Co máme za problém? Já jsem takovej, že se do toho musím furt plíst. A oni se nechtějí prát. To je škoda. Já bych se s nima popral. Ale asi budu mít za chvíli stejně příležitost. What happened? That's what we're going to find out. Follow me. Zatím nic. Co mají za problém? Protest? Jop, to bude protest. A neskončí to dobře. Já bych řekl, lidi, vy máte jenom ruce. Oni mají zbraně. No, ta rovnice je jasná. You're right, Talbot! You don't scare us! Guns and unarmed! We ain't afraid! Is that... my father? Yes, which means trouble is sure to follow. I need you to Taylor's accomplice. This crowd is a powder keg. We can't allow him to light the fuse. But nothing. Do as I say and go. Come on, you gosh-gutted coward! It doesn't shoot at me! Hey, Lobster! Go ahead! Fire your little gun! Hey, them! Ty vole, hnedka na začátku kampaně za Connora už jako mám sledovat, přímo se nalepit na vlastního otce? Ne. Na to nemám dovedností. Prostě nic. Ale... budu muset tady zase ten part už ukončit, budeme ho pronásledovat příště. Jako vždycky díky za sledování, díky za odběry, strhla se úplná bouře v podstatě komentářů, odběrů a prostě všeho, co k tomu patří, za což jsem moc rád. A doufám, že nám to vydrží až do konce tadyhle z toho dobrodružství. Akorát asi budu muset potom na konci tohoto týdne trošku stáhnout Assassin's Creed 3, protože nemyslím jako... stáhnout jako download, ale stáhnout míru, kolik toho budu uploadovat denně, jelikož vyjde Far Cry 3 a nějaký ten let's play bych na to taky chtěl dát. Každopádně díky za sledování. Kam leze ten retard? Nevím kolikátý, 9. části tuším, let's play na Assassin's Creed 3. To už jsem říkal, to už víte. Já jsem jak, kdybych tady se bavil s retardama ze zvláštní školy, což snad není potřeba. A Grelus visí na okenicích a
končí a tady ten kokot fakt už nechápu, co dělá. Já to vypnu a ho zabiju. Zdar.